Takže lidi, přijíždí spěšný vlak 1697 do Strahy. Čaujes lidi, já jsem Matmetra, já vás vítám u dalšího videa. A dneska tady jsem natáčím video nový a teda jsem tady ve vlaku rychlík 667. A teď si ho projdeme, jaký má vagóny. Tak jdeme na to, let's go! Vlak rychlík 667, směr České Budějovice má hned za mašinou, za lokomotivou 242, má vůz druhé třídy. Vůz druhé třídy hnedka. Moderní. Lidi, už přijíždíme do mý destinace, kde já vystupuju, takže vám ten vlak neukážu, ale ukážu vám ho zvenčí, nebo už jste ho mohli, vy jste ho viděli, vy jste ho teda viděli na začátku videa, takže už nemusí podrobněji vám ho ukazovat. A právě vystupuju ve stanici Horaždovice v Předměstí a nastupoval jsem ve stanici Nepomuk. Tak jo, a my se uvidíme v dalším vlaku, tak zatím čau! Takže lidi, právě odjíždí můj rychlík 667 do Českých Budějovic. Tak. Já vám teda se ozvu, až bude přijíždět můj další vlak. Takže lidi, právě nám přijíždí můj druhý vlak dneska teďka. Teďkon s SM. Takže lidi, já se nacházím v druhém vlaku, rychlých 666, Rožumberk. Vlak je úplně stejný, jenom má vlastně jinou lokomotivu, má ESO. A zase si po tom, co to děky řeknu, budete mít. Odjezdáme vlaku, celá souprava zase, takže je to poměrně jako dobrý. A já se tady zase sedím v prvním vagóně, kde je dvojka a jednička za mnou, jsou jenom dvě dvojky. A v minulém vlaku to bylo úplně stejný, jenomže jednička a dvojka byly vzadu. A jinak je to úplně stejný, jako to bylo v minulém vlaku. Až na to, že je jiná lokomotiva, že se to prohodilo. Tak jo, tak se uvidíme v dalším vlaku, nebo až to udělám, že tak zatím. Čau! Takže jo, lidi, odjíždí můj rychlý 666. SM. Takže tady je ta jednička a dvojka, kde jsem seděl. Tady je taky dvojka, protože dvojka a zase dvojka. A ve třeba jdu ESO 362. Tak jo, my se uvidíme v dalším vlaku. Lidi, ten můj osobní vlak měl zpoždění, takže jsem vám ho nestihl natočit, ale teď za chvilku už jede poslední vlak a já vám ho natočím a pak už bude konec videjka. Tak jdeme na poslední vlak. Takže jo, lidi, přijíždí spěšný vlak 1697 do Strakonic a to je dnešní poslední vlak v tomto videu, protože tím jedu domů a tím dnešní video bude končit. Budete tam mít odjezd mýho vlaku a tak. Vezeme si do posledních dětí, tak jo, a ohlašujeme se v konci videa.